Ahoj a vítejte na Deskárně. Dneska si představíme, ale hlavně si řekneme, jaké jsou moje dojmy z novinky od vydavatelství Blackfire, kterou je Assassin's Creed Brotherhood of Venice. Tak na začátek nějaké důležité informace. Brotherhood of Venice je deskovka příběhová pro jednoho až čtyři hráče. Pokud ale budete hrát solo, budete muset hrát vždycky za dva asasíny. Ten doporučený věk je 14+ a jedna partie vám v průměru spíše zabere hodinku. Na krabici je 30 až 60, ale těch 30 je spíše pro ty výukové kampaně nebo výukové mise a zbytek potom je spíš kolem té hodinky a plus minus 10-15 minut, záleží na tom, jak se budete třeba v té misi zdržovat, co budete objevovat a tak dále. Dvě důležité věci ještě na začátek. Možná úplně slyšíte, nebo slyšíte, že úplně nejsem úplně v kondici, takže já bych tohleto video nechtěl úplně nějak prodlužovat, ale zároveň už je to nějaká doba, co Assassin vyšela. Tohleto video si říkal, že v tomhle týdnu už je nutnost vám ho přinést, abyste, pokud se ještě rozmýšlíte, jestli si Assassina koupit nebo ne, tak abyste měli třeba nějaké další pohledy a názory od nějakého dalšího člověka. Takže řekneme si zase, jak se to hraje, ale věřím tomu, že většina z vás ví, jaké ty mechanismy tady jsou, takže to opravdu ve zkratce. Spíš se potom podíváme na nějaké mé dojmy a na to, jestli si myslím, že tahle hra je drahá nebo nikoliv. Zároveň já jsem se snažil, ať už podle toho setupu nebo co tady budu říkat, když jsem si to připravoval, tak všechno to udělat tak, abych vám to úplně nějak nespoiloval. To znamená, tahle ta mapa je tady samozřejmě random, všechno je tady tak jako náhodně, ukážu vám pár karet, pár věcí, ale nic, čeho byste potom museli litovat, když se podíváte na tady to video, pokud si pak tu hru budete chtít sami pořídit. Takže jenom tohleto je důležité říct. Každopádně, Assassin nás zavede do 16. století nebo na jeho začátek do Benátek a vy vlastně v rolích asasínů, asasínských učedníků jste vysláni, abyste tam vytvořili nové vlastně jakési bratrstvo nebo jakýsi spolek. A tohleto, to, co se od vás vlastně bude očekávat, to, co vlastně budete muset plnit, tak je všechno rozděleno do 26 misí, plus minus, to vám nebudu říkat, ale zhruba tady do nějakých těch 26 misí je to rozděleno a v závislosti na tom, jak budete dobrý, jak budete dobře postupovat, rychle a tak dále, tak vám to, tahle hra může vystačit na zhruba, řekněme, nějakých 25, 26 až 35 hodin, úplně jako v pohodě, možná klidně i víc, když se budete zdržovat. Na začátek jedna krátká informace k pravidlům. Vy tady máte vlastně dvě knihy. Tou první je kniha vzpomínek, kde jsou vlastně ty jednotlivé mise a je to taková jako docela fajn bychle. A ta druhá to je potom tady kniha pravidel. A tahleta hra, nebo k téhleté hře můžete přistoupit vlastně dvěma způsobama. Buď si ty pravidla přečtete všechny vlastně na začátku, naučíte se to, jak to vlastně všechno hrát. Je tady asi 50 jakoby různých bodíků, ale není to nic extra složitého, to zase jakoby vůbec. Ty mechaniky nejsou nikterak inovativní, je to vlastně něco, co znáte i třeba z jiných příběhových takových kooperaček, pokud jste nějaké už hráli. A nebo tu hru můžete začít přímo tou knihou těch vzpomínek, začít tutoriálovými misemi, kde vlastně ta hra vás naučí, jak se pohybovat, jak se pohybují nepřátelé, jak se útočí, jak sbírat různé předměty, jak se zbavovat těla a blablabla, všechno prostě dohromady. A během vlastně těch 4 prvních tutoriálových misí vás ta hra stejně jako donutí si většinu těch pravidel přečíst. Takže za mě je nejlepší aspoň veskrze rychle prolítnout ty pravidla jako taková a potom vlastně, když jdete tou misí, tak vám to nebude trvat takovou dobu, protože u těch prvních se budete muset prostě přečíst třeba 5, 6, 7 nebo 10 pravidel, tak je prostě lepší aspoň nějaké povědomí mít, abyste potom u toho stolu neseděli další 3/4 hodinu a jenom nečetli pravidla, ale je to čistě jenom na vás. Oba ty způsoby jsou samozřejmě možné, oba jsou legitimní a oba podle mě fungují superově, protože ty pravidla jsou dobře napsaná a ty mechaniky jsou fakt jakoby jednoduchý. Každopádně, vy na začátku, když se vrátíme k tomu příběhu, začínáte jako nějaký asasinský učedník bez nějaký výstroje, učíte se právě jenom spíš někam dojít, něco udělat a tak dále. A postupem času vy potom vlastně získáváte, už i
plastovou figurku, vlastně zahodíte ty standees, co jsou ty asističtí učedníci, jsou jakoby formou kartonových standees, a potom získáváte už vlastně plastové figurky, získáváte potom nějakého svého asasína se svými dovednostmi, nebo s jeho dovedností, potom s nějakými různými schopnostmi, které v průběhu celé té hry, celého toho příběhu budete vlastně získávat. Budete získávat předměty na útok na blízko, na dálku a nějaké, které budete mít uschované někde u sebe, které vám pomůžou s pohybem nebo s lepším dokončením toho úkolu nebo se ztracením se někde a tak dále. A vaším cílem bude ve většině těch misí někam dojít, něco někde sebrat nebo někoho někde zabít, a nejlépe to udělat tak, abyste byli celou dobu inkognito. To znamená tak, aby si vás stráže nevšimli, abyste vlastně udělali to, co musíte, abyste právě připravili třeba půdu pro někoho jiného v tom příběhu a tak dále, a vrátili se zase zpátky. Já koukám, že jsem tady akorát nepřipravil, ale to asi vůbec nevadí, ten vstup a výstup do podzemí právě pro ty asasiny, kde vlastně vy začínáte, a to je vlastně místo, kterým vy opouštíte tu misi a zároveň se do ní i dostáváte. Když si vezmeme to herní kolo jako takové, tak to se skládá vlastně ze 4 částí. Je tam fáze událostí, fáze asasinů, fáze nepřátel a potom jenom vyhodnocení, jestli ta mise vlastně pokračuje dál nebo ne. Fáze událostí je složená z takových karet, které já vám tady ukážu jenom, jsem se říkal 3, jenom protože se o tom budu potom bavit v nějakých svých dojmech, tak jenom 3 karty vám tady ukážu, ale vlastně jak postupujete tou hrou dál a dál, tak ten balíček těch událostí je potom větší a větší, stejně jako vlastně jakýkoliv další balíček by se tady dalo říci. Vy vlastně tu kartu otočíte a je to karta, která nějakým způsobem to kolo jako takové, to herní kolo nějakým způsobem modifikuje, ať už pravidla, nebo vám přidává nějakou akci, nebo prostě něco se stane. A je to věc, která vám může pomoct, anebo je to věc, která vám třeba může uškodit. To znamená, vy se tady můžete setkat se zloději, můžete se tady setkat s tím, že vlastně to kolo začíná tak, že se vlastně jakoby stmívá, budete pobíhat po těch střechách a po těch benátkách v noci, takže vám to pomůže si s tím pohybem, s tou nenápadností a tak dále. A jsou tady další a další věci, které mě mimochodem přijdou jako super tematický, ale k tomu se dostanu až v těch dojmech. To znamená, máte tady potom nějakou událost a potom začíná vlastně to asasinské kolo. A tam vlastně cokoliv, na co byste si vzpomněli, co byste vlastně chtěli dělat, tak se tady dá udělat a všechno v podstatě stojí nějakou akci, když to takhle řeknu. To znamená pohyb na vedlejší políčko, samozřejmě ne tady přes stěnu, takže pohyb na vedlejší políčko stojí nějakou akci. Výměna nějakých věcí mezi sebou, mezi asasínama stojí nějakou akci. Když budete chtít použít nějaký předmět, jako třeba padák, který vám pomůže s úprkem nebo dostat se na jinou střechu, tak samozřejmě také to stojí akci. Boj taky stojí určitou nějakou akci. Zkrátka všechno, co tady je, interakce s předmětama, potom vlastně zase útěk do toho podzemí nebo vylézt na věž a tak dále, všechno tady prostě stojí nějakou akci. Vy ty akce máte 3, v průběhu hry se naučíte, jak využívat až případně 4. Těch věcí, co v té misi vlastně můžete udělat, je většinou více a je jenom na vás, jestli splníte všechno, někdy musíte všechno, někdy nemusíte všechno, ale potom se od toho odvíjí vlastně to, kolik zkušeností získáváte a nějaké levelování vaší postavy, a zároveň ten příběh se díky tomu nějakým způsobem i vyvíjí. Zároveň vy, když vlastně připravujete tu mapu, ta mise vám totiž řekne, jak to máte všechno připravit, tak vy třeba u některých těch misí znáte jenom 70 nebo 80%. Na zbytek třeba nějakých věcí, které tam můžete najít nebo co můžete ještě udělat, tak si musíte přijít během toho hraní vy sami. A někdy je to tím, že vlastně něco uděláte, co je součástí jakoby toho daného úkolu, co musíte udělat, takže se vám ta mapa třeba odhalí postupně, nebo se vám tam přidá něco prostě postupně, ale něco je takový jakoby dobrovolný a je jenom na vás, jestli vy to prostě uděláte nebo ne. Takže tímhle s tím způsobem vlastně každá ta herní skupina si tou misí a potažmo tím celým příběhem může projít vlastně úplně jinak. Jakmile vlastně hráči dohrajou ty svoje akce, ty svoje mise, nebo ty svoje akce, to znamená, ještě je důležité říct, že vlastně vy se můžete střídat, jak chcete. Jeden hráč může udělat jednu akci, druhý může udělat dvě, pak se vrátíte zase k prvnímu. Zkrátka tak, abyste
co nejefektivněji využili vlastně ty akce v tom daném kole. A jsou tam třeba i věci jako třeba koordinovaný útok, který je přímo navázaný na to, abyste vlastně během jedné té útočné fáze spotřebovávali akce všichni najednou, aby ten váš útok byl co nejefektivnější. Takže takovéhle věci a to plánování, to tam je prostě zastoupeno opravdu hodně. No potom přichází fáze nepřátel, kdy vlastně z balíčku nepřátel se akorát otočí karta, přidají se na různá místa, na tom herním plánu se přidají další nějaké postavy a potom se vlastně pohnou v závislosti na té kartě události, protože tam má na sobě vždycky ukázaný směr a u té mapy jako takový, což jsem teďka teda taky mimochodem nevyndal, ale to vůbec nevadí, je vlastně taková destička, která vám ukazuje, kde je sever, jih a západ a tak dále. No a tím směrem se vlastně vždycky pohnou ty postavy, takže je tady hezký, že oni se vlastně taky žijou jakoby svým vlastním životem. Samozřejmě, když během té fáze těch vašich hrdinů, nebo těch vašich asasínů, když dojde k tomu, že jste odhalení, nebo vás někde spatří a vy jste potom přesto utekli, tak ti strážci se pohybují k tomu místu, kde vás viděli naposled. Takže nějaká logičnost v té hře je zastoupena, ať už jde o vlastně dělání různých těch akcí, anebo zároveň i co se týče toho pohybu toho AIčka. Protože nejdou bez hlavy jenom prostě tam, kam mi říká karta, nebo jenom bez hlavy prostě za váma furt, protože vlastně oni vás třeba ani nevidí, nebo vás ani jakoby neznají, nemají důvod vás zastavovat a chytat a střílet po vás a tak dále. Ale prostě žijou si svým životem a jenom když je jim něco podezřelýho, nebo někde někoho viděli, tak jdou prostě třeba tady konkrétně k takovému červenému políčku, jdou potom ti hrdinové, kteří jsou vlastně v té jeho blízkosti, jdou se podívat, co se tam stalo, jestli tam někdo není a jdou to prostě zkrátka prošetřit, což je teda hrozně fajn. No a poslední fáze toho kola je vlastně akorát to, že zjistíte, jestli pokračujete dál, potom připravíte vlastně to další kolo, že otočíte kartu a hrajete zase dál a dál. Když se jenom vrátím narychlo k těm akcím, co vlastně dělají ti asasíni a jak to vlastně hezky funguje, tak oproti třeba jiným hrám, vás tady může mást několik věcí. Vy třeba můžete jít na políčko s vašimi nepřáteli a nutně to neznamená, že oni vlastně na vás začnou hnedka útočit, nebo že vy na ně musíte útočit, protože vy jste vlastně v Benátkách, jste vlastně na ulici, v klidu si jdete a dokud třeba není vyhlášený poplak, to znamená, dokud oni nevědí, že jste někoho někde sejmuli, nebo jste něco prostě neudělali a tak dále, tak oni třeba nemají úplně nutkání na vás být hnedka to říct zlý. Každopádně, vy vlastně, když vstupujete na políčko s nepřítelem, nebo i on, když vstupuje na políčko s vámi, tak se hází takovýma kostkama. To jsou detekční kostky, které vlastně říkají, jestli v podstatě vy jste nějakým způsobem pro toho strážního podezřelí a jestli vás poznal, že vy jste ten asasín. Jsou tady prázdná pole, která vlastně říkají, že ne. Je tady očičko, které říká, že vlastně vás poznal, to znamená, jste odhalen a hned se spouští poplach. A nebo tady to s tím zvonem, tak to říká jenom, že ten strážný se vás všimne jenom pokud už je vyhlášen poplach. To znamená, pokud je tenhle ten žeton otočený na červenou stranu. To znamená, on je ostražitější, všimne si vás prostě mnohem, mnohem snáze. Ale zároveň právě je úplně v klidu možné kolem těch stráží proklouznout až do místnosti, do které máte přijít, něco tam vzít, něco někde připravit, nebo zkrátka udělat tam to, co vy potřebujete a zase zdrhnout klidně zpátky. A tohle je vlastně to gro té hry. Vy se snažíte být inkognito, co možná nejdelší dobu, protože u většiny misí se vám stejně pravděpodobně stane to, že jednou nebo dřív nebo později vás stejně odhalí, ale čím později to bude, tím lepší to bude samozřejmě pro vás, protože jakmile vás odhalí, tak když utíkáte, oni utíkají za vámi, když mají přijít do hry další jednotky, přichází jich do hry mnohem více, nemůžete dělat nějaké věci, to znamená nemůžete se schovávat, protože jste prostě prozrazení a tak dále. Musíte se zkrátka snažit o to stát se zase inkognito, ale to neznamená, že ten poplach se zruší, protože tím, že vlastně oni už vědí, že tam někde jste, jenom nevědí, kde přesně, tak těch jednotek bude pořád přicházet více a bude to pro vás samozřejmě těžší a těžší. Zároveň je samozřejmě taky možnost klidně do toho nalítnout, vzít prostě meč, vzít vrhací nože a zmasakrovat tam všechno, co jde, ale vystavujete se tomu, že ta hra pro vás bude složitější a složitější. Zároveň je tady hezký i to, že vlastně vy když někoho zabijete, tak vy ty těla jenom tímhle způsobem položíte na té destičce a nedáváte je pryč, jako je to třeba v jiných hrách.
A je to z toho důvodu, že tady přichází na řadu ještě další dvě věci, které můžete dělat. Tou první je prohledávání těl a vlastně jejich schovávání, což budete chtít dělat. Vy, když je schováváte, stojí vlastně jednu akci, tak je můžete i prohledat a tím pádem je vlastně můžete získat nějaké další zajímavé věci, předměty a tak dále. A hlavně to děláte i proto, aby když vlastně někdo, nějaký jiný stráž, nebo nějaká jiná stráž přijde na to políčko, tak aby nevyvolávali ta těla zbytečný rozruch samozřejmě. A zároveň i to, že pokud vám dojde nějaký typ jeden těch strážců, tak vy vlastně okamžitě prohráváte. Nemůžete ty strážce nahradit něčím jiným z krabice, takže je důležité se těch těl samozřejmě zbavovat. Zkrátka tímhle tím způsobem vy odehrajete celý ten příběh, těch 26 misí. Mezi těmi příběhy se vlastně ještě vždycky můžete jít do své základny, kde vlastně můžete vytvářet nové vybavení, kupovat vybavení, uzdravovat se a tak dále, což vás ta hra naučí samozřejmě taky. A vlastně během těch 26 misí budete rozvíjet ten příběh, ten hlavní, ale zároveň i příběh těch vašich postav. A k něčemu se třeba vůbec nemusíte dostat. Takže, jak jsem říkal před chvilkou, každá ta herní skupina může mít, to jádro bude vždycky stejný, ale ten zážitek z toho nebo to objevení těch částí může být vždycky v každé skupině trošičku jiný, takže potom, i když se budete bavit třeba mezi sebou, tak můžete mít z toho úplně jiný zážitky a poznatky. Když se dostaneme jenom k nějakým mým dojmům, tak musím říct, že ty jsou veskrze pozitivní. Já se ještě v těch dojmech vrátím i k nějakým těm mechanikám a tak, co vlastně se mi tady líbí nebo nelíbí, protože samozřejmě jsou tady věci, které jsou fajn, které nejsou za tolik fajn, ale celkově vzato je to hrozně příjemný. Když to vezmu už od těch pravidel, kdy vy vlastně máte možnost si to naučit všechno předem nebo v průběhu té hry a ty pravidla jsou hezky napsané, je tam všechno hezky vysvětleno, nejsou tam žádný podivnosti, na čem byste se zastavovali, takže tohle je hrozně fajn. Neříkám, že to je nějaký inovativní, že by vás hra učila pravidla postupně, takovýhle typy her to mají velice často, ale je to prostě fajn a je to důležitý zmínit. Když to vezmu hezky postupně, vlastně podle toho, co jsem říkal v té předchozí kapitole, v tom, jak vlastně ta hra funguje, tak mně se tady líbí to provázání těch herních mechanismů s tím tématem jako takovým. Když to vezmu právě od těch karet těch událostí, tak nevím, čím to je, jestli je to tou deskovkou nebo tím tématem, ale zkrátka na mě to působí tak, že si to mnohem lépe všechno představím, protože vlastně ty události způsobují různé věci, které se v tom herním kole potom mění. Takže vás může na ulici přepadnout zloděj a vy ho musíte nějakým způsobem řešit. Nebo právě se smráká a vy se potom lépe pohybujete v tom stínu, takže vás třeba něco nestojí takové akce, nebo neděláte detekční testy, nebo můžete prostě zacinkat florénama, někam je hodit a stráž na tom políčku se vlastně věnuje tomu, že sbírají ty peníze. A je to všechno tak hezky tematicky propojený, že vlastně díky třeba těm florénám vy můžete v klidu jakoby proběhnout někam. A nebo můžete, nevím, stojíte třeba někde za rohem a tak, jak to znáte z jiných her a filmů, tak prostě si tam pohvizdujete, hvíznete trošku víc a ta stráž prostě tam zajímá, co tam děláte. Tak ona jde za ten roh a vy tam prostě zadarmo ji tam kuchnete, potom se třeba zbavíte těla a jdete si po svých. Takže už když začíná to herní kolo, tak vlastně ta tématičnost tam na mě dýchá velikým způsobem. Když to ještě vezmu přes ty mechanismy, tak tam to na mě působí dost podobně. Líbí se mi, že ta mapa, ten svět tam, že to není prostě statický, že ty figurky i ty nepřátelé se prostě v každém kole se prostě hejbnou nějakým směrem. Ať už je to, když se něco někde šustne, tak jdou tam, anebo jdou prostě někam se náhodně pohybují. To, že se vy můžete střídat po těch akcích, to je taky jakoby hrozně, hrozně fajn. A celý to působí takovým, já nevím, jak to popsat, ale takovým živým jakoby světem a živým dojmem, nebo jak to mám vlastně říct, že vlastně cokoliv si tady vzpomenete, co byste chtěli dělat, tak vlastně v podstatě jakoby můžete. Chcete přeletět na další střechu? Můžete. Chcete skopnout žebřík, aby se za vámi nedostali stráže? Můžete. Chcete se ztratit v mlze dýmovnice, abyste byli zase inkognito? Taky můžete. Chcete vylézt na věž a porozjídnout se po okolí, jestli někde něco neuvidíte zajímavějšího? Jasně, i to můžete a i to budete chtít určitě dělat. Takže všechny tyhle ty věci, ty mechanismy, mně se hrozně líbí, jak je to propojený s tím tématem. I třeba takové drobnosti jako stráže, které prostě mají za úkol hlídat, já nevím, ať už nějakou pokladnici nebo kasárny, tak to jsou prostě postavy, které tam jsou a nehejbou se prostě, což je logický, že jo? Protože oni tam jsou kvůli tomu, aby něco hlídali. Takže
takovéhle drobnosti na mě působí jakoby hrozně hezkým dojmem. A když se vrátíme ještě k tomu příběhu, tak jasně není úplně nějaký super závratný, jako znáte třeba u nějakých jiných her, spousta lidí by řekl třeba Tainted Grail, ale ten příběh je zajímavý a dodává té hře šmrnc, a to nejen ten hlavní, ale vlastně i to, jak se vyvíjí ty vaše postavy, jak se je prostě zlepšujete a i to, co se díky těm vašim postavám odehrává. Protože jenom to, co vy tady vidíte a co já tady mám pro vás ukázaný, tak to je jenom zlomek toho, co v té krabici vlastně najdete a s čím se můžete setkat. Protože jsou tam samozřejmě věci, které uvidíte, jakmile budete vylupovat ty punchboardy, tak tam uvidíte, že tam jsou nějaký Da Vinciho vynálezy a tak dále, ale potom jsou samozřejmě i obálky, které si budete otevírat postupně během té hry a dostávat do hry zase nějaký další obsah. Samozřejmě někdo by mohl namítnout, že mu vadí, že v téhle té hře jsou kartonový standees, co se týče jakoby těch strážných a dalších věcí. Mně to zas až tolik nevadí, že tam nejsou plastové figurky na všechno, protože já nejsem žádný barvíř, to znamená, mně se na standees třeba kouká kolikrát o hodně líp a zároveň důležitý tady zmínit Lukáše Vanička, dát mu trošku kredit za to, že vlastně on vzal soubory, které k Assassinovi byly dostupné, co se týče takových těch baráčků, které si můžete sestavit, a vlastně udělal je tak, abyste si je mohli v klidu vytisknout na domácí tiskárně na A4, abyste si to mohli vystříhat, polepit a abyste vlastně měli z té hry lepší zážitek, protože ty baráčky, a je vlastně jedno, jak jsou natěštěný nebo jak to složíte, já taky nejsem žádnej úplně extra jakých jakoby šikula tady v tom směru, ale nějak jsem to slepil a dal jsem to dohromady. A vy vlastně potom, když tyhle ty střechy dáte na ty baráčky a máte to najednou už 3D ten terén, tak se vám na to zase kouká trošku líp a líp se všechno představuje. A já jsem ani nečekal, že tu hru to dokáže posunout až na takovou úroveň, že vlastně tím, že to není všechno plochý, tak je to prostě líp se to hraje, líp se na to kouká, líp se člověk vžije do toho příběhu a je to prostě takový hrozně fajn a je to pár minut práce. Takže ještě jednou díky Lukáši Vaničkovi za tady ten soubor, který si můžete stáhnout někde, nevím jestli i na Zatrolenkách, ale někde ho určitě v klidu dohledáte. Takže to je určitě fajn. A jak jsem říkal, já kdybych tady měl mít třeba plastovou velkou věž, mě by se na to asi nekoukalo úplně hezky, protože já bych si musel nabarvit a já to zas až tolik neumím, takže mě ty standees, jak jsem říkal, úplně vlastně nevadí. Na závěr je ještě důležité říct tu podstatnou otázku, a to jestli je ten Assassin opravdu drahou hrou nebo ne. On totiž překročil takovou tu pomyslnou hranici toho, co je většina lidí ochotná ještě za deskovku dát, a to je ta hranice těch 3000. Ta hra totiž se prodává za 3200, 3300 korun, což není úplně málo, co si budem, je to opravdu hodně. Možná kdyby to stálo 2990, tak tohle téma se ve spojitosti s Assassinem třeba nebude vůbec rozebírat, kdo ví. Na druhou stranu, u větších krabic už jsme tak trošku zvyklí, že ty hry prostě stojí 2,5, 2,3, 2,8. Když si vezmeme novej Zombicide, ten stojí nějakých 2,5, 2,6 nebo něco takového. Když si vezmeme Cthulhu Dead May Die, to je hra, která stojí taky 2700, 2800. To znamená, už to není o tolik od toho Assassina, ale tím, že ty hry nepřekročily tu hranici té 3000, tak se to zas až tolik vlastně neřeší. Když si ale vezmeme to, co vlastně v té hře je a kolik s tím hodin strávíte, tak já musím říct, že za tu cenu, pokud vlastně vás ty mechanismy, pokud to téma vás zaujalo, pokud třeba máte rádi Assassina jako tu videohru, nebo i pokud ne, vy vlastně to nemusíte znát, vy vlastně můžete se do toho příběhu ponořit, aniž byste Assassina znali a budete schopni vlastně tomu porozumět, tomu světu a všechno se vlastně naučit, když to takhle řeknu, takže pokud vás ta hra vlastně zaujme, tak za mě 3200 korun, ano, je to hodně, ale to, co to nabízí, kolik hodin zábavy, tak tam si myslím, že je to úplně v pohodě. Protože když se vezmeme takové ty, teď to bude trošku klišé, když se vezmeme ty věci, jako je výlet do kina, výlet do zoo a tak dále, tak vlastně za pár hodin, když si to potom spočítáte na ty hodiny, tak výlet do zoo nebo do kina, tak vás hodinově vyjde mnohem dráž než takováhle deskovka. Jasně, možná z toho budete mít jiný zážitky, budete v přírodě a tak dále, ale to už jsou prostě věci, které se nedají úplně srovnávat. Teď, když se prostě bavíme o deskovce, tak je to jako jeden z koníčků, jeden z herních zážitků, nebo jedna z aktivit, kterou prostě pravděpodobně máte rádi. Velkou výhodu má tahle hra v tom, oproti třeba kinu nebo zoo nebo něčemu jinému, že tam za ty věci ty peníze vlastně už nikdy nedostanete zpátky, máte jenom ty zážitky. Když dohrajete Assassina, tak ty zážitky budete mít taky, ale zároveň ta hra vám umožní vrátit část peněz zase zpátky do té rodinné pokladničky. A to z toho důvodu, že pokud nebudete čekat nějaká rozšíření, která v češtině možná budou, možná nebudou, kdo ví,
tak tu hru ale můžete zatím prodat na tom bazaru. A i když ji prodáváte za 1000 korun méně, než jste ji koupili, to znamená třeba za 2200, což je teda mimochodem částka, za kterou si myslím, že by vám lidi urvali ruce, tak vlastně za 1000 korun dostanete třeba 30 hodin zábavy a to si myslím, že není tak jako špatný. Nehledě na to, že já si myslím, že tuhle tu krabici úplně v klidu za 2,5, za 2,6 jako prodáte někde na bazaru. Takže ve finále vás ten herní zážitek a ty pocity a všechno, co díky tomu získáte, vás může stát třeba 6, 7, 8 stovek. A pokud nejste úplně takový, že potřebujete mít každou hru, kterou jste si koupili, že si ji potřebujete mít ve sbírce, tak za těch pár stovek si myslím, že ten Assassin 100% stojí. A já bych se nebál říct ani to, že Assassin je minimálně pro mě nejlepší hra, která letos vyšla, alespoň zatím. A možná i když se podíváme do minulého roku, tak samozřejmě vyšly tam skvělý tituly, nehrál jsem úplně všechno, to určitě ne. Ale pro mě osobně, tím jak je vlastně to zpracovaný, jak je to přístupný, jak tam funguje to téma s těma mechanismama, jak se vyvíjí ten příběh a jak to prostě celý je poskládaný dohromady, tak pro mě je to prostě letos určitě nejlepší hra, která zatím vyšla a možná i jedna z těch nejlepších, co jsem kdy hrál, ale možná je to tím, že vlastně na mě hezky působí to téma, dokážu se vžít do toho příběhu a ty mechanismy mi přijdou prostě hezky propojený. Takže tohleto byl za mě Assassin. Pokud váháte a jste trošku nalomení, za mě běžte do toho, protože tu hru můžete pořád prodat. A ten zážitek, který s tou budete mít, tak pokud bude z poloviny tak fajnovej, jako mám já z toho Assassina, tak si myslím, že nemůžete být zklamaný. Tak jo, tohleto bylo nějaké moje nemocné představení hry Assassin's Creed Brotherhood of Venice. Obrovská krabice, obrovská hra, za mě skvělá. Spoustu věcí jsem tady nezmínil, já bych o tom Assassinovi mohl klidně povídat hodinu, ale vy byste na to asi nechtěli koukat. Každopádně, pokud se vám tohleto video líbilo, budu moc rád za like, za odběr, případně když podpoříte deskárnu členstvím na YouTube nebo Patreonu a budu se těšit zase u nějakého dalšího videa a samozřejmě nezapomeňte ani na náš podcast Na stole, kde jsme se taky Assassinovi věnovali. Mějte se hezky a budu se těšit příště. Ahoj!